Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Tak, já si tady zamíchám karty a uvidíme. A musím říct, že u vašeho výkladu a už po blížencích teda mám dojem, že jsme jako energeticky šli o nějakou terci výš, možná o oktávu, abych se nepletl, jako energeticky o oktávu výš. Což je příjemnější i pro mě jako pro vykladače. Nevím, proč ta první znamení byla taková jako těžká. Jo, tady prostě, jako kdybychom vystoupali trošku výš. A uvidíme, jaký to bude mít dopad na vaše čtení. Když se dívám, s čím vykračujete do nového roku a co je pravdou, nějakou objektivní pravdou, tak u vás to je, že se zuby nechty držíte starých zvyků, starého života, starého místa, starého bydlení, staré práce, starého vztahu a vlastně držíte se zuby nechty, přestože se otřásá jako v těch základech. A to mi přijde nějaké povědomé, ne? To jsem se o nějakém otřásání základů v tom úvodu zmiňoval. No, ale vy proklamujete, jak je to všechno v pohodě. A dokonce mi chodí, že dokážete pozvat do toho prostředí nové lidi. V případě, že by se otřásala práce, tak byste pozvali nějakou delegaci, jo? A předstírali, že je všechno v pořádku. V případě nějakého rozvrkočeného vztahu byste pozvali přátele na víkend, abyste proklamovali, jak je to úžasné. Když se podívám, co tím realizujete, tak jako vy se snažíte rozhoupat převrácenou loď. Úplně mi to tady chodí, jakože loď se už převrátila. Jako takový ten Poseidon. To byl film, ne? Jako zkáza Poseidonu. Úplně mi to teď tady chodí. Jak se obrátil. No a teď vy se snažíte vycupitat nahoru a do nejvyššího místa toho spodku a dostat se ven. Ale
vy tímto realizujete tohleto velké dobrodružství, jako ve kterém ne všichni přežijí. Jako ne všichni se dostanou ven z té lodi. Některé se s tou lodí utopí. Když se dívám, co kopírujete, tak tam jako kdybyste chtěli dokázat, že duchovně něco funguje i vám. Že umíte být v duchovním nadhledu, že umíte využít nějakých duchovních technik, že... No jo, ale vy to kopírujete, ale neadekvátně to praktikujete, neadekvátně to realizujete. Ta realizace je poněkud šuviksová. A teď, když to říkám, tak mám zakrytý jedno oko, pravý oko, a vidím jenom jednu stranu, jako jednu stranu mince. A schází mi duchovní zkušenost. A stejně jako u ostatních znamení vám doporučím video, které ještě v tuto chvíli nemám natočené a bude o manifestaci. A bude o přáních a o modlitbách. To tady bude asi také dobré v tomto vašem případě. Možná by to bylo vhodné okopírovat. I když tam budete potřebovat investovat část ze sebe. Což právě je, že to nebude čistá kopie a s tím se vy vlastně vymaníte z toho prokletí toho převráceného trupu. A když se dívám, o co přicházíte, tak je to vlastně krásný vztah. Vy tím přicházíte o krásný a požehnaný vztah. A zakončuje se vlastně období jako změn. No. Jako a to bych chtělo využít ten přetřes k té změně. Protože dělat změnu v době klidu není tak úplně jednoduché. Když se všechno třese, tak tu změnu lze jako provést od základu. A vy vlastně přicházíte o ten krásný vztah tím, že v čas, kdy je příhodné jednat, nic neděláte. Jo, že s čím vy vykračujete do nového roku, je, že stojíte na místě a že neuděláte krok kupředu. Myslíte si, že nechat do sebe uhodit blesky je lepší. No a když se dívám, komu předáváte odpovědnost za vztah, tak nikomu, spíš utíkáte od něj do práce. Zabýváte se pracovními věcmi. Je to pro vás důležitější, vaše jako naplnění. No ale já mám teď spoustu práce a nemám čas na to se zabývat tím vztahem do hloubky. Nemám teď čas na nějakou rekonstrukci vztahu a nemám. No tak když nemáte, no tak o něj přijdete, no. A to, co o vás druzí zjistí, je, že jste ten druh kapitána, co opustí loď. Protože tohle je přesně ten případ. Tenhle je ten alibismus. Jo, je tenhle případ. Vy opouštíte tu loď a necháte ji jako potopit. A proto říkám, že ne všichni se z ní vyškrabou, že jo. Ale tohle to o vás druzí zjistí a trošičku to pošramotí vaši pověst. A i mi chodí, že pokud tady má někdo firmu, která se potápí například, tak by tu firmu měl provést jakoby celým tím procesem. A ne z ní vyskočit jako těsně, než se potopí. Že to není nějak jako profesionální. A to, co máte dělat, je, že máte zaměřit svoji pozornost na stíny, které tvoříte. Na své vlastní stíny. Takže dát zrak do své poloviny vztahu. Podíváme se na duchovní zbraň, která by vám mohla pomoci. Není to tady nějaká zbraň, kterou máte fyzicky v ruce, jo? Je to duchovní zbraň? No vydá ho.
Tady máme vlastně toto. To je přesně to, o co přicházíte. To spojení, ten vztah, ten klid. A duchovní zbraň. No, chodí mi jako spolu projdeme rozloučením. Spolu projdeme procesem rozloučení. Nenechám tě v tom samotného. Přijetí odpovědnosti, to je ta zbraň. Přijetí odpovědnosti za vztah, to je ta zbraň. Jo, já vím, že to je těžký, vím, že tě to bolí, mě to bolí taky, bolí mě víc, že si už nerozumíme než dřív a možná bychom se měli rozejít pod dohledem nějakého terapeuta. Aby jsme si řekli, co potřebujeme říct, aby jsme věděli, že jsme... A ne, že z toho jako uteču, tak čau, tak si to vyřeš. Ze zlatého kartopádu. Minulost je třeba přijmout, ne s ní bojovat. Pozor, s tím tě může přerůst. Takže co máte dělat? Konfrontovat se stíny. Karta dále říká, a podívej se více do sebe. Máš na výběr dvě cesty, která je ta správná, ti napoví srdce. S nádechem jdi tam, kde jsi doma. A první, co ti napadne, je to pravé. Tak vám budu teda držet palce. Možná byste mi mohli napsat do komentáře. Která je ta pravá. No a my se uslyšíme příště. Namaste. Got the